Lidi, vagi se rozhodl dohrát Minecraft. Dokážeme společnými silami zabít kisimisi bose. Tohle je Poppy Playtime Factory. Jdeme se podívat dovnitř, lidi. Vypadá to tady celkem creepy. Vítejte. Kam jako mám jít? Tady nic není. Půjdeme se podívat sem. Tady taky nic není. Zelená, červená a žlutá. To si radši zapamatuju. Já přesně vím, na co to bylo potřeba. Zelená, červená a žlutá. O, co se stalo? Ono to ty dveře otevřelo? Jdeme se sem podívat. O můj bože, koukněte se na to. My máme grab pack. Tak tohle je hustý. Koukejte, co to dovede. Pam. Nemůžu to použít na to, abych udělal díru do téhle stěny. Pam. O můj bože, tam je Hagivagi, lidi. Ahoj, Bouchale. Rád ti pomůžu se dostat ven z továrny. Rád tě poznávám. OK, Hagivagi, já tě taky rád poznávám. Kam mě jako vede, lidi? Běž do dveří a otevři mi velký dveře, prosím. Ty potřebuješ projít tudma, jo? Tudma nemůžeš projít. OK, tak já jdu sem. Tady je vstup jenom prostav. Kde to sem, lidi? Jak to tady jako vypadá? Každopádně tady je nějaká páčka, tím to asi otevřu, ne? No, slyšel jsem něco. Díky. Jo, už můžeme jít dál, tak pojď. Tady sem by se nemělo vstupovat. Kam se jako dostaneme, lidi? Tohle je úplně Poppy Playtime Factory. Kde jsme jako teď? Co tohle je? Musí vzít tu hlavu, co je tam vzadu. Jakou hlavu? Oh, tady tuhle. Tady je nějaká Hagivagi hlava, počka. Dokážu ji vzít? Tak, mám jí. Pojď dolů. Jasný, už jdu, Hagi. Tady musíme nahoru a dozadu. Já už chci být venku stále Poppy Playtime Factory, lidi. Hagi mi hodně pomáhá. Tady je bludiště. Zkusím jít třeba sem. Zastavte je! O můj bože, lidi, tady jsou nějaký policajti. Hagi, to mám jít jako dolů? Jo, běž. OK, dokážu je zabít? Jak je mám jako zabít? Hagi, pomoc mi. On mi pomáhá. Já je zabiju. Neboj. Hagi, ty jim dáváš solidně zabrat. Zabijte Bouchala! Mě nikdo nezabije. Hagi, pomoc, rychle. Tak, pojďte vy, nubáci, bude hitovat svýma rukama. Přece jenom jsem pro player. Pam, pam. Hagi, pojď mi ještě pomoct, musíme dorazit. Tak, paráda. Ještě sejmu ty dva. Jo, jen do nich, kámo, jen do nich. Hagi je moc silnej. No jo, no, Hagi je OP. Tak a poslední, bum. Každopádně, kam mám jít teď? Už můžeš rozbít ty dřevo. Fakt? Počkat, tak to vyzkouším. Bam. Hagi, ty jsi hodně šílený. Půjdu asi sem. A jsme venku z téhle Poppy Playtime Factory, tyjo. A teď musíme dohrát Minecraft. Jasný, Hagi, doufám, že mi pomůžeš. Potřebuju nějaký dřevo. On za mě těží dřevo, lidi. Koukněte se na to. Hagi, potřebuju víc dřeva. Tak tohle se mi líbí. Ještě tohle, paráda. Mě baví těžit. Fakt, tak to jsem rád, mě to totiž moc nebaví. Můžeme si nějak vylepšit tady to vybavení. Co si můžeme vlastně vycraftit? O, koukněte se na to, já to můžu vylepšit na nějaký automatický grepek, ale potřebuji iron. Hagi nedokáže vytěžit hlínu, jestli se nepletu, bohužel. Takže ho musíme vylepšit. Oh no, po mně jde zombík. Hagi, pomoc mi, dělej. Hagi, do něj. Paráda. A ještě do tohohle, dělej. Do něj, Hagi. No tak, natěžím iron a já to vylepším nějak takhle. Yes, máme to vylepšený. Teď by měl nějak automaticky sbírat věci. Moc nevím, jak to funguje. Každopádně jo, měl by sbírat za mě. Teď ti to bude pomáhat ještě víc. Jo, to zní dobře, Hagi. Ale já za tebe ještě nemůžu těžit stone. Nechceš, abych těžili kámen? To by bylo cool, Hagi, já to si jako musím něco vylepšit. Jo, tady tohle. Na to potřebuji modrou vlnu, ale pak bude těžit. Získat železo není vůbec problém, ale jak získat modrou vlnu, ty jo? Z oveček. To mi došlo, Hagi, že z oveček, ale musím asi získat lapis prvně. A lapis máme tady. Paráda. Do nich, Hagi, do nich. Nice. Miluji ovce. Když je miluješ, tak bys asi neměl zabíjet, ne? Do ní, do ní. Ten Hagi je dobrý. I do téhle. Dělej. Bam. Tak a mělo by to jít obarvit. Paráda. A teď už můžu vykraftit tohle. Nějaký speciální rukavice, kterými bude Hagi Vagi těžit. Teď za tebe budu těžit ty orečka stone. Fakt, tak to chci otestovat. OK, Hagi, ty jsi neskutečný. On mi to automaticky sbírá, jestli se nepletu. Já to dostávám rovnou do inventáře. Není zaj za pomoc, brácho. Hagi, vytěž tyhle irony, no tak. Tak tohle je neskutečně OP. Koukněte se, jak je rychle. Já chci diamanty. Diamanty, diamanty. Jdeme až úplně dolů. Úplně plný inventář bordelu. Tady by mohly být někde diamanty. Hagi, těž. Půjdeme ještě trošku dolů. Ne, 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 tady jsou monstra. Hagi, zabíjej. Zlato, to chci taky. Těž, těž. Nemám plný inventář, potřebuju to zlato. O můj bože, kolik je tady monster, mě zabijou. Tohle se mi nelíbí, tohle se mi nelíbí. Hagi, pomoc. Počkej na mě. Jasný, už čekám. Vezmu ještě tady tohle. Bam, tady jsou goldy, tady jsou goldy.
Jako takhle těžit mě fakt baví. Díky Hagimu už si můžu udělat full iron, jak rychle těží. Moc děkuju, šéfe. Není zač. Ale je zač, Hagi, jako mě to fakt pomáhá. A můžeme ho ještě trošku vylepšit. Každopádně na to potřebujeme obsidian a nevím, jestli ho Hagi dokáže vytěžit nebo ne. Na to jsem zvědavej. Tady nějaký máme, tak já to jdu vyzkoušet. Hagi, ty hoříš? Mě on nic nedělá. Dobře, tak to je dobrý. O, vytěží obsidian, paráda. Jeho potřebuji vzít. Máme ho. Oh no, tady je láva. Hagi, vytěž to. Musím odsaď vypadnout, pryč, nechci uhořet. Tohle bylo celkem nebezpečný. Díky za obsidian. Není zač. Já si myslím, že trošku je zač. Pak si vezmu zlato. Oh, tady dokonce diamant. A můžu to znova vylepšit na tenhle silný grab pack. Máme to a koukejte, jak se to používá. Dáme shift a já se můžu prostě teleportovat. Já se přitáhnu tam, kam potřebuju. Tohle je mega dobrý. Tohle je OP. Jo, je to mega OP. Teleportuju se, nebo spíš se přitáhnu prostě. Všichni asi víte, že to dokáže i přitahování. Bam. To přitahování mě neskutečně baví, lidi. Bam. Hele, nechtěl bys trošku vylepšit i mě? Já bych chtěl být ohnivej. Cože, Hagi, ty bys chtěl být ohnivej? A jak to mám jako udělat? Musíme jít do netru. Do netru? Tak klidně, já mám obsidianu hodně, hele. Tak já udělám portál. Ohnivej Hagi Vagi, to mě docela dost zajímá, lidi, jak to bude jako vypadat. Tak, pojď do portálu, ať tady nezůstaneš. Pojď za mnou, ne? Já nemůžu, když hořím. Já jsem plyšák, plyšáci hoří lehce. Vylepši mě, než uhořím, nemůžu se hýbat. O můj bože, lidi, to nechci, aby uhořel. Musíme mu pomoct, rychle. Potřebuji získat nějaký magma bloky. Tady jsou. Rychle vytěžím a jdeme Hagiho zachránit. Já nechci, aby uhořel, lidi. Tolikhle bych mělo stačit. Můžu se přitáhnout? Jest, tohle pořád funguje. Ještěže tak. Tak a máme to. Vylepšení je hotový. Koukněte se, jak vypadá. Díky. Bouchale, teď jsem ohnivej Hagi Vagi. Vypadáš hodně dobře. Ty jo, lidi, koukněte se, co to ten Hagi Vagi vysílá za signály. Půjdeme tam, stojí to za to, dělej. OK, lidi, nevím, co to má být, ale tak jo, já se tam můžu teleportovat. Bam, přitahuju se až na ten protější ostrov, tohle je hrozně OP. Ne, já padám. Jak se to používá, ty moc tomu ještě nerozumím. Nechci spadnout, nice. On mě naviguje někam sem, lidi, koukněte se na to, tady je kazeta. OK, ty kazety byly v Poppy Playtime, mám jako vzít? O, mám jí, pará. Ne, po mně střílí gaz. Potřebuješ ještě jednu, ale to je v normálním světě. Musím mít tyhle kazety dvě, jo? Každopádně ještě předtím, než se vrátím do normálního světa, tak budu zabít Blaze. Já s tou potom můžu udělat tady tohle. Tady je ještě jedna, potřebuješ čtyři. A jo, už ji vidím, beru. Já teď zabiju Blaze. Do něj, Hagi, do něj. Tak, paráda. A ještě musím sehnat jedno Enderoko. Endermana máme tady. Útok, Hagi, pomoc mi. Ten Hagi mi vůbec nepomáhá, lidi, tak ho musím zabít ručně. Nechápu, on zase Endermanů bojit, jo, nebo nevím. Tak. Sorry, Endermani jsou na mě moc rychlí. Jasný, chápu. Tak máš velký štěstí, že mě nezabili. A ještě potřebuju kvarc. Tak, udělám Ender oko a můžu vycraftit tohle. Další Hagi Vagi hlavu. Hagi Vagi side upgrade. Tak, aktivuju to. Teď vidím kazety na dálku. Díky tomuhle to najdeme rychleji. OK, Hagi, to dává smysl. Další jsou v normálním světě. Pojď zpátky. OK, tak musíme jít k portálu. I když počkat, jeden máme tady. Je tam celkem zničený a ten můžeme použít. Tak, já nechám Hagi, aby to vykopal. A můžu klidně použít tenhle. Vůbec nemusím chodit zpátky. Paráda. Tady v Česce bohužel žádná není. Co tady? Tady už vidíš? Jo, vidím. A jakým jsou směrem? O, dobrý. Tady jsem. Musíme běžet, lidi. Ještě mi dvě chybí, potom se dostaneme do nějaké speciální Poppy Playtime dimenze. Tady máme po cestě dokonce vesnici. O, tady jsou diamanty. Počkat, to můžu vycraftit další věci, si se nepletu. Já můžu ještě jednou vylepšit tenhle grab pack. A to tak, že sem dám magma cream a sem dám diamanty. Koukněte se na to. Další vylepšení. Teď můžeš házet moby. Jak můžu jako házet moby? Počkat, to chci vyzkoušet. O, počkat. Koukněte se, koukněte se. Já prostě dokážu odhodit moby. Tak tohle je mega dobrý. Je tady nějaký villager, na to bych to chtěl otestovat. Nebo na Iron Golemovi. Počkat, na mini villagerovi. Jak vyletěl? To si děláte srandu, ne? Kde Iron Golem? Neříkejte mi, že to dej na Iron Golem, a tomu nevěřím. Pam! Tak to je mega dobrý. Každopádně jdeme pokračovat ve hledání kazet. Jo, žádný rozptylování. Máš pravdu, Hagi. Tam. Tady máme další, paráda. Hej, bouchala, mě už hrozně bolí nohy. Upgradeuj mě, prosím. A jak ti mám jako upgradeovat nohy? To je tam nějaký vylepšení? Jo, fakt je. Ale na to potřebuji emeraldy. Hagi, Hagi, ty se zbláznil, ne? Bouchala, no tak. Jinak ti nepomůžu najít další. Ne. Tak to se omlouvám. Hned jdu udělat. Bez jeho pomoci jsme ztraceni, lidi. Začnu tak, že zabiju Iron Golema. Ať máme irony. On do něj vůbec nemůže. Ten Hagi Vagi úplně ničí, lidi. Koukněte se na to. Do něj, Hagi, do něj. Bam.
Jak mu nakládá? Tak, na dva iron bloky máme. A teď musíme nějak ještě získat emeraldy. Počkat, dva jsou tady. Nice, ale to nám nebude stačit. Tenhle nám nabízí za styky emeraldy, to je nejlepší obchod. Takže já natěžím dřevo, bam. Tak pokračujem, Huggy Wuggy, jen makej. Chceš ty lepší nohy, nebo ne? Jo, chci. Tak pokračuj v těžení. No to seš fakt dobrý. A uděláme hromadu styků. Máme 4, to by nám mělo stačit. Ještě uděláme iron bloky, tak. A můžeme vycraftit Huggy Wuggy nohy. Máme to. Bouchala, teď budeš běhat rychleji. Fakt? No jo, máme spíš dvojku. Předtím jsem měl jedničku, jestli se nepletu. Paráda, Huggy, tohle se mi líbí. A poradíš mi teď, jakým je to směrem? Jo, dozadu. Vidím to, tak běžíme. A máme poslední. Paráda, už máme 4. Co vlastně všechno potřebujeme na ten nástroj? Goldy, OK. A další emeraldy? O, tak musíme zpátky do té vesnice. Pomůžu ti. OK, dík, Huggy. Prvně potřebuju goldy. To mě teleportuje do nějaké nové dimenze, kde bude nějaký OP boss. Jsem na to mega zvědavý. Hledáme goldy, Huggy Wuggy. Ne nic jinýho, jasný. Tady máme jeden gold, paráda. A tady tomu týpkovi dám hromadu tyček. Tak to by mělo stačit. Paráda. Máme to dostatek. Teď ještě potřebuji, aby se mi upeklo jedno zlato. Rychle. Tak, udělám gold block a můžeme to vycraftit. Let's go. To vypadá krutě. Hej, seš připravený tam jít? Jasně, že jsem, Huggy Wuggy. A dej lidi like. Jo, tak dejte pro Huggyho like a jdeme tam. Koukněte se na ten portál, tak to vypadá hustě. O můj bože, jdeme dovnitř. O můj bože, lidi, koukněte se na našeho soupeře. To je Kissimissy. Huggy, ty si myslíš, že jsi silnější než já? Pojď ke mně. Já tě dokážu porazit, Kissimissy. O můj bože, dává mi solidní damage. Pomož mi, Huggy Wuggy, dělej. Do ní. Musíme zabít Kissimissy, rychle. Jak jsem ji odhodil? Koukněte, jak ji odhazuju. Pam. Co děláš? My jsme porazili Kissimissy bose. Huggy Wuggy, děkuji za pomoc. Není zač, kupte si Bouchalův meč.